Tak já vás vítám u, myslím, že předposlední části z Tony Hawk American Wasteland Classic modu. Vlastně dneska jdeme na level zvaný Kyoto a příště už nám zbývá poslední level Ruiny. Tady ty prvních 4 levely už vlastně máme, všechny góly a i staty. Ano. Jdeme na to. Na Kyoto. Jo, to byl super song od Skrillexe, tady je tak uděláme první jako vždycky zase tady to kombo. Tak ne. To se nepočítá, to nikdo neviděl. Tak jo. Jo, 325 a 500 tisíc, tak ještě nám to nestačí. Shit. Ještě potřebujeme 50 000. Tak to máme. Rovnou endneme run. Udělali jsme vlastně všechny ty komba. Nebo high score, které byly potřeba jako vždycky, tím vždycky začínám. A teďka... Jo, dva ty pointy jsme vzali, si zvedneme lip a zvedneme si SPD až nakonec. Nebudu tady podporovat nějaké politické smýšlení vůči straně, kterou nemám rád. Sevneme si hru. Jako lidský. A jdeme na to. Zkusíme teďka pozbírat skate. Kačko už vidím. Tak. Jako až jsme se to dostali. To nás pěkně nabustilo. Zvedneme si tady SVT ještě. A zkusíme kombo. Skate až potom teda nakonec. Tak musíme začít tady. A tentokrát jdem za nějakého lila. Nevím, jak ten lilek je dál. Tak máme kombo. To nebyl moc problém. Tady byl jeden z těch. Tady byl, myslím, jeden ten token, ne? Jo, mám ho. Nevím, jak jsem si ho všimnul ani. Tady bych možná mohl skočit někde na ten... Na to vedení, ale... co to je tady? Aha.
No, zvedneme si zase tady tento shit a jdeme na to znovu. Tento level nám jde podstatně hůř než ten minulý, ten jsme dohráli za 10 minut. No tak já taky nejsem žádnej zkušený hráč Tonyho Hawka, takže... Jsem doufal, že to zatočí samo do té, na tu pravou stranu. Co to bylo? Máme to. Nice. To znamená, že jsme to zvládli. Možná. Tady je E. Tady bude to S-ko. Výborně. Tady je K. A zde dole bylo vlastně to Ačko. Domanuálujeme si pro něho. Tak, máme hotovo. To znamená, že endneme run. Skate máme hotovej. To znamená, že secret tape, ty dva triky. A zničit zase pět, nebo zničit nějakých, jo, pět těch věcí. Uděláme ty triky teďka. Zobrazíme si zase, jo, secret tape je tady v těch ruinách nějakých. Jo. Dobře, musíme najít tady ten, tady to místo. Zkusíme ten šovit, pop šovit. Jo, tady je ta secret tape. A tady mám udělat ten šovit? Ne. Pěkný skatepark. Tady mi to kikne, že? Tady nemůžu určitě jet. Jo. Tady vidím token, tak si ho rovnou vezmu. Jo, a tady se má dělat ten trik. Nice. Jsem to hledal. Malou výšku mám. Možná, že ano. Ha! Ach jo. Určitě to podle mě mám udělat tady přes tu... Tady takto, jo, nice, máme to. Super. Nice, tak to můžeme endnout run. Přiřadíme si jeden bodík do SPD tentokrát. A sbírám secret tape, kickflip. Tak jo, zkusíme ten kickflip, pak uděláme tu secret tape a pak nakonec si necháme to ničení těch věcí, které nevím, co jsou. Nice, to bylo lehké. No, možná jsem byl lucky, ale... Tak jo, ta secret tape bude tady, ano, tady je. Aha. Tak to nebyl moc problém. A poslední úkol je zničení těch pěti... tohoto, ukáž, co to je. Jo, arkády, aha, my ničíme automaty. Víme o jednom zatím jenom. Ve skateparku je druhý. Jdeme hledat. Já jsem si jistý, že zase budu jezdit okolo toho a nevšimnu si toho, ale... To už je normální. Tady je třetí.
Víme o třech, to není špatný. Máme secret tape a kickflip, výborně, tady zbývají nám už ty arkády. V Kyoto máme všech 5 z 5 těch statů nalezených. Takže tam zbývá už jenom ten jeden goal. Tady ty arkády. Dobře. Špatná strana. Mě došla až potom, co jsem se tím směrem... Jo, tady je další arkáda. OK. To je čtvrtá. Už nám zbývá jenom jedna potom. Ale kde je? To jsme ještě nezjistili. Tady by mohla být, ne? Tak takový skrytej spot. Není, no. Tady je. Schovaná svině. Tak jo, to jsme dokončili. Další level, zvaný Kyoto. Tímto jsme vlastně dokončili poslední goal. Všechny staty máme. Já se tady s vámi rozloučím, mějte se hezky. A příště se uvidíme u poslední části nejspíš z mý Tony Hawk American Wasteland série.